Poslouchejte tuhle hudbu, tuhle kapelu. Ano? Tohle kapela jmenuje Cox and Box. Je to suprová kapela. Já to ráda poslouchám. Protože se mi to moc líbí, je to super. Krásně se poslechněte. A já doporučuju každému. Je to nádhera. Co k tomu říkáte? Je to nádhera! Já jim přeju hodně úspěchu, zdravíčko, aby to dotáhli daleko, protože tohle kapela má obrovský šmrnc. Zdravím celou kapelu. A dneska je MRŽ. Svátek žen. Tak mám vínečko. A pouštím tohle kapelu. To vám řeknu, že doporučuju, protože tohle kapela má, tahle kapela teda má šmrnc. Margita Steliková. Naschledanou.